Vítejte u sledování pořadu o realitách. Také se vám často stává, že najdete ve schránce papírek se vzkazem koupím byt v této lokalitě. Můžete mu věřit či nikoliv? Tak to bylo naše dnešní téma. Často se mi stává, že najdu doma ve schránce papírek se vzkazem koupím byt v této lokalitě a platím hotově. Paní Salcmanová, poraďte mi, můžu tomu věřit, takovému vzkazu? Jestli tomu můžete věřit, to já netuším, nebo lépe řečeno, já jsem samozřejmě se potkala s klienty, kteří, když si přes nás zadají prodej nebo pronájem nemovitosti, tak taky někdy přijdou a říkají, koukejte, tady jsem dostal tu ten, zkuste tam zavolat, tak volám. Bylo to, já nevím, třeba v 50 případech a vždycky to byl realitní makléř. Nikdy jsem se ho neptala, jak by to bylo, pokud by teda byl on ten kupující, protože jakmile je to realitní makléř, tak to většinou nebývá situace, kdy on má u sebe ty finanční prostředky, kterými by mohl disponovat. Většinou je to tak, že ten makléř nabídne tomu klientovi opravdu platbu hotově, ale za podmínek výrazně nižších cenových, pro toho klienta nezajímavých, prostě musí na tom vydělat ta strana, která tu službu nabízí. Takže pokud někdo zavolá na tohleto číslo a ozve se mu tam realitka, tak já bych to viděla spíš jako, že ano, můžu si s nima vyjednat schůzku, aby mi řekli, jakou mají představu o ceně a pak se podle toho zařídím. Ale my tuhletu službu neděláme nebo tuhletu věc nenabízíme, neobcházíme stránky, ani nevoláme na inzerující soukromé osoby, protože si myslíme, že každá ta osoba, která chce něco prodat nebo pronajmout, si má vybrat sama. Nemá být nucena někým k něčemu, co v podstatě někdy ani nechce.